Ahoj. Doufám, že se vám všem po mně stýskalo. Jo, mělo by, protože už vás tady je 190 a to je výkon na mě. Každopádně v tomhle videu bych chtěla říct hodně věcí. Nejenom děkovačky, ale i mé menší pochyby. Takže se hezky usaďte, vemte si popcorn a kakaklu a poslechněte si, jak si Bec vylívá srdíčko. Takže, jak všichni na mém kanále můžete vidět, je to už půl roku, co jsem nezveřejnila žádné video. A myslím, že se úplně všichni, co se na tohle video díváme, shodneme na tom, že půl roku je opravdu dlouhatánská doba. No a za tu dobu vás tady hodně přibylo. Což jsem ráda. Ale nejsem ráda, že se tahle kamera neumí zahustřit. Každopádně jsem se změnila i já sama. Už mi není 13, ale 14. A všechno je tak trochu jinak. In such a dazzling beauty, covered in dirt and muck. Ne, ale vážně. Teď mluvím s tebou, kamero. Můžeš se, prosím tě, přestat hýbat a normálně se zaostřit? Děkuju. Takže teď už budu mluvit trošičku vážně. Jsem moc ráda, že vás za tu dobu přibývalo i ubývalo. No a vlastně se sebou teďka nejsem nějak smířená, nebo nevím, jak jinak to říct. Jsem prostě v jedných velkých rozpacích. Je věcema tak, že jsem nikdy neměla moc nápady na videa. Nikdy jsem moc nevěděla, jestli mám dělat příběhy, seriály, a když jsem se rozhodla nad seriálem, tak to vždycky skončilo první dílem. A na příběhy jsem tolik času neměla, protože mě nebaví zrovna dvakrát editovat toto video. Nebo ne, to každé video. Ale to k tomu vlastně patří. Každopádně jsem teďka více animátorka než leposlutíberka. I když animátorka mi taky rovno nesluší. Nechudání animace. S pečepákama už moc nenatáčím, ale stále je sbírám. A občas dokonce tu velkou krabici, co mám teďka vedle sebe, vytáhnu a vytáhnu z ní i nějaký ty cool týpky a týpčice. Ale s čím se vážně nejsem jistá. Nejsem si jistá, jestli mám v natáčení s pečovama pokračovat. Někdy jsem to nebrala, pořád neberu tak, jakože natočíte video a hned vám přibere, přistoupí, přibyde, jo, to je to slovo. Hned vám přibyde strašně hodně odběratelů a nikdy to tak dělat ani nebudu. Ale prostě ani jsem nikdy neměla pořádné videa. A teď se to asi ani nezmění, protože nápady na příběhy sice mám a času je taky dost, ale mě už to ani tak nebaví. Jakože třeba kdybyste byli spokojeni s tím, že vám přistane video jednou za měsíc, nebo možná ještě méně častěji, tak tady mezi váma pořád zůstanu. Ale pokud vám to vadí, tak skončím. Stejně na tenhle kanál už moc nechodím, jsem spíše aktivní na Foxlipse. Takže pokud někdo chce pořád vidět mě vidět pořád aktivní, tak si skočte na Foxlipsu a hoďte tam odběr. Já na Foxlipse taky nejsem zrovna dvakrát aktivní, ale to protože pro mě jsou animace těžká věc a nemám jak animovat. Stejně tak ani nemám jak upravovat videa a tak. Takže proto moje videa nikdy nebyly dvakrát nejlepší. Což mě trošku mrzí. Každopádně mi napište svůj názor do komentářů. Já se moc omlouvám, že musím tohle video tak rychle ukončit, ale mám málo času, protože málo paměti a už tady 5 minut melu jednu věc dokola.
Takže chci vědět, jestli se vám mé videa líbí a jestli mám zůstat nebo odejít. Budu ráda za každý komentář a like, protože vážně na tomhle kanále jsem nebyla strašně dlouho. Takže mějte se hezky a možná zase u dalšího videa. Ahoj!